Ahoj, já jsem Honza Gula z firmy Proof & Tracer a chtěl bych vám představit náš nástroj Instante Trace Login, který se vám vlastně může hodit k tomu, když testujete uživatele. Hned na začátek jsem vám ukázal takový demo, abyste si vlastně mohli představit, co to je. V podstatě v Tracy máte nový panel, který vám vyjede všechny vaše uživatele a jednoduchým kliknutím se za ně přihlásíte. To se vám může hodit hlavně k tomu, když testujete různá uživatelská role, nemusíte se vždycky odhlásit, přihlásit za jednoho uživatele, pamatovat si jeho jméno, heslo. Samozřejmě to eliminuje i to, že si otevřete nějakou anonymní záložku a testujete to skrz to, jednoduše prostě kliknete, přihlásíte se, jste jiný uživatel, máte jiné role, vidíte jiný obsah. Čemu to ale není vhodné, určitě si nepředstavujte, že to je dobrý k tomu, abyste hleděli chyby na produkci. Jako, že si tam zapnete Tracy a budete se jen tak překlikávat mezi uživateli. Ale šlo by to. Šlo by to? Proto zmiňuji, že to tak jako nedělejte. Pokud máte nějaký problém na produkci, tak se radši zavřete na databázi. Rozjeďte si to u sebe a tam můžete ten plugin použít. Fakt by se mi to úplně všetký. Co k tomu potřebujete? Vlastně skoro nic. Nete projekt Tracy, což určitě máte, a entitu uživatele, která implementuje interface, nete security identity, což může být někdy problém, pokud používáte například Doctrinu, ale samozřejmě dá se to obejít. My to například na Instante našem skeletonu řešíme, takže se tam určitě můžete inspirovat. Nevím, jestli někdo znáte Instante? A používáte to někdo? Dobře. Určitě se tam můžete inspirovat, jak to používat. V podstatě ten nástroj vzniknul zejména pro to Instante na jeden náš konkrétní projekt, kde nám to hodně usnadnilo práci. Postup instalace je poměrně jednoduchý. Klasicky stáhneme přes Composer. Ještě doporučuji použít ty dvě pomlčky dev, což vám vlastně zajistí to, že ten balík bude pouze pro vaše vývojové prostředí, že na produkci by se neměla instalovat. Zároveň teda zaregistrujeme ve vašem lokálním Neonu, toho Extension. Zase zmiňuji ten lokální Neon z důvodu, že když to máte jako lokální balík, tak na produkci ho vlastně mít nebudete. Takže by vám to potom mohlo házet nějaký chyby. A jako třetí je potřeba ten debug login zapnout, protože je implicitně vypnutý z důvodu bezpečnosti. Takže stačí napsat enabled true. Co je vlastně možné si tam nakonfigurovat? Jak jsem říkal, my jsme to psali převážně pro naše Instante, kde pracujeme s Doctrinou. A jediné, co by vám vlastně mělo stačit, je to změnit si vaši entitu, co vidíte tady. A můžete tam použít takovou CT. Pokud nepoužíváte Doctrinu nebo si chcete nějak z nějakého důvodu napsat vlastní repozitář, chcete si ty uživatele tahat nějakým jiným způsobem, není to vůbec těžké, stačí, když si ho napíšete a bude implementovat opravdu jednoduchý interface, kde je snad jenom find all, find by ID, něco v tom smyslu. Rozhodně to není problém. A vlastně jako jediný poslední nepovinný je nakonfigurovat si tam vlastní identifikátor, což vlastně je to, co chcete u toho daného uživatele zobrazit. Jestli tam chcete mít jméno, e-mail, cokoliv chcete. Funguje to tak, že v podstatě se vždycky na té dané entitě zavolá get a v tomhle případě ne, takže get ne. Můžete si to nastavit, jak chcete. A to je vlastně všechno. Jaké otázky? Jestli máte v plánu přidat ten repozitář pro takový to, co je v Nete Sandbox, ten defaultní uživatelský manažer, že by vlastně to byla taková inspirace, jak to udělat vlastně pro tyhle ty věci. Jasně, určitě to není problém, jak jsem říkal, původně jsme to psali jenom pro náš konkrétní projekt, určitě jsme to netestovali, v podstatě na ničem jedním než na Instante. Můžeme to buď zkusit my, anebo ideálně, kdyby někdo udělal nějaký pull request jednoduchý, aspoň se to naučí. Ale je to asi na nějaký jako desítkách, jo? Není to
No, není to na produkci, přesně tak, je to spíš na vývoj. Pokud to uděláš někde, kde je fakt jako hodně uživatelů, jediný problém tam bude v podstatě v tom, že ten strom uživatelů bude hodně, hodně dlouhý, takže tam budeš muset jako scrollovat. Nebo ti to zastuje two days? Můžeš zkusit. Tak jestli jsem pochopil dobře, tak žádný filtrování existujících uživatelů tam není, nejjednodušší bylo asi upravit ten repozitář, aby fakt mohlo pracovat. Přesně tak. Stačí upravit repozitář a může hledat cokoliv chcete. Jenom ta výměna jako toho přihlášení toho uživatele, tak je udělaná předpování toho autorizátoru CNP, nebo je to nějaká... Ano, je to přes ten autorizátor CNP, no. V podstatě se tam přidá ta identita. Takže vy se toho odpovíte potřeba mít autorizátor. Není takový napasovatelný, není svým nic, což vaše uživatele, asi takhle. No, musí to prostě implementovat ten interface a by to mělo jít na cokoliv. Asi vše. Super. Děkuju.